Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u pořadu na Věšteckém polštáři. Já už tady míchám karty a hvězdné poselství, abychom se mohli spolu podívat na to, jak lépe pochopit své sny, jak lépe pochopit to, co se nám v poslední době vlastně rojilo v hlavě během spánku. Tak uvidíme, co karty budou chtít vyjevit. Nevím, chodí mi tady takhle tři skupinky karet. Ne, ale opravdu i prostorově je důležitý, kde jsou. Tak je tak umístím. Dobře. Tak na to jdeme. Proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla? Jsi láska. Z čeho máš těžkou hlavu a proč? Mně přijde, že vlastně ta poslední karta ukazuje na to, že můžete mít z něčeho těžkou hlavu, můžete nad něčím přemýšlet a to je jako nějaký předpoklad, se kterým vstupujete vy vlastně do snů. Že máte nějakou záležitost, která vás tíží, nedokážete ji vyřešit a s tím uléháte. Karta si láska mně přijde jako řešení té těžké energie, která ale nevzejde z toho snu přímo, ale spíš z toho následného uvědomění. A to uvědomění je v kartě, proč stavíš sebe do stínu a druhé do světla. Že když se podíváte na ty své sny, můžete v nich najít to, že vlastně těžkou hlavu máte z toho, že snižujete svoji hodnotu, svoji cenu. Si láska potom ještě říká, že vy se nemusíte rozhodnout vstoupit do světla, že konec konců by to bylo na silu takové rozhodnutí, ale máte se naplnit energií lásky a tu nechat v energetickém poli toho snu, toho svého probuzení, ty energie jako rozpouštět. Aby se vlastně rozpustilo to téma. Ne, abyste ho zpracovávali vědomně. Že to by byl chyták. Jo, se nějakým způsobem s tím popasovat a vymyslet to ještě. Ne, naplnit se láskou a tím já vlastně rozpustím jak to světlo, tak ten stín toho snu. V druhém případě tu máme kartu, co ti druzí mohou dát. Nauč se hospodařit. A k čemu je zjevení, když člověk nežije, co už ví. Tady mi chodí, že tohleto je vlastně zase předpoklad, takže bychom si to měli takhle postrovnat. Že to je zase předpoklad, s čím vstupuju já do svého spánku. Prostě mám nějaké informace a nežiju podle nich. Žiju si jak chci a ze dne na den a podobně. A ve snu můžu řešit to, že mi druzí dávají dary. A nebo po nich něco požaduji. Nebo si od nich něco vynucuji. A ten sen sám o sobě potom ve výsledku pro vás znamená, abyste se naučili hospodařit. Abyste už vzali všechny ty informace, které máte a dali je do praxe. Takže tam, kde se jedná o dárky, o vynucování věcí, které chci, které by mi právě patří v těch snech,
znamená vlastně pro vás naučit se nakládat se svými finančními prostředky. Pak tu máme třetí případ. S někým zápasíš, ale ten druhý to není. Vrtoh znamená, že ti něco chybí. Třetí karta, stanov si jasné priority. Tady mi přijde, že se to krásně srovnalo samo. A můžete mít nějaký vrtoh ve svém životě. A nemusíte si uvědomovat, že vám něco chybí. A ve snu můžete s někým zápasit, abyste to získali. Abyste získali právě to, co vám ve skutečnosti chybí. Může to být kvalita, kterou má ten druhý člověk. Můžete s někým zápasit a nemusí být v tom snu jasné, o co zápasíte. Ale když si uvědomíte, s kým zápasíte, s jakými kvalitami, tak to budou nejspíš ty kvality, které postrádáte do svého života. A když se podíváme na tu praxi, tak tady máme, že si máte stanovit jasné priority pro svůj život. A ty priority zřejmě budou nějakým způsobem spojené s osudem toho člověka, se kterým bojujete v tom snu. Jo, že ten má nějakou svoji osobní historii. Může tam být člověk z vašeho reálného života, který se v tom snu vyskytne, a ten má svoji historii, ne tu snovou, ale tu reálnou. A vy víte, že třeba je úspěšný podnikatel. Aha, takže já možná chci podnikat a nevím o tom. Možná, že tady jenom plaším vodu a měl bych si říct, s čem chci podnikat a jít si za tím jako on. Jsi láska, nauč se hospodařit, stanov si jasné priority. Tady mi to přijde hodně v ženské energii. Jo? Hodně ženské energii. Tady to mně přijde jako takový učební materiál, jakože skutečně se tady něčemu učím a tady asi spíš vyjasňuji. Tady cítím dost mužské energie. Já ještě vytáhnu jednu kartu, která by nám to nějakým způsobem shrnula. Jenom se ladím, která by to měla být. No, dobře. Ze symbolonu. Která nám to shrne, ty sny. Že tam cítím, že vlastně ty poselství pracují s egem. My máme tendenci si většinou sny vyložit, přátelé, jak? Tak, aby jsme si z toho vzali jenom to dobrý. A tady, hle, mi přijde, že se vlastně chceme něčemu vyhnout. A to, čemu se chceme vyhnout... No. No, tak si to přečteme. Tu máme soud nebo inkvizici a karta říká: změnil ses v pokrytce, který se snaží dokázat svoji nevinu netolerantností, odmítavým postojem, pohrdavým a neuctivým chováním k lidem jiného mínění, názoru, příslušnosti či vyznání víry. Podle tebe by se měli vzdát svého přesvědčení a následovat to svoje. Cítíš se natolik v právu, že se stal tvrdohlavým a nepoučitelným. Upnul ses na temnou stránku těch druhých a jako začarovaný vrháš pohledy na jejich nedokonalost. Zapomínáš však přitom, že to, na co ukazuješ, je ve skutečnosti tvůj vlastní stín. A tyto kroky jsou vlastně cestou k vyřešení toho vašeho stínu. A ta cesta k vyřešení problému, podle této karty zní, budeš muset podstoupit vyčerpávající výslechy a vyslechnout si obvinění. Osud chce z tebe násilím dostat, doslova vytlačit pravdu a přitom používá inkvizitorské metody, což budou ty sny. Jo? A nejde přitom o otázku viny nebo neviny, i když to tak na první pohled může působit, ale o proces, který se tímto tlakem, případně nátlakem či vydíráním, spouští. Právě tento proces tě posune o krok dál. No, takže tak. Tak. Ať mám ty sny, jsou nápomocné v tomhle tom procesu. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.